Tady je zdravíčko, dneska si podíváme na to, jak získat SSR postavu, což je ekvivalent 5 hvězdičkových postav v Genshinu. Hodně brzy v téhle hře jde o to, že vy, jakmile začnete hrát, tak se vám pak odemknou tady ty special orders, což jsou bannery. A vidíme, že tady máme choice weapons a máme tady dvě možnosti. Buď tady máme za ty zlatý nukleji, nebo tady za ty fialový nukleji. Ty fialový, těch se teďka nevšimněte. Tady jde o ty zlatý. Jde o to, že tady je pity banner, který je 0 z 80 nebo 80 rolů, takhle. A vy na 30. rolu máte garantovanou 5-hvězdičkovou postavu, respektive SSR postavu. Už bych se to měl odnaučit. Jakou postavu dostanete, si můžete kliknout na more info. A pak tady máte nejenom, že dostanete postavu samozřejmě, tady ty postavy jsou linknuté ke zbraní. Takže vy dostanete Ruzy Edge a k tomu Meryl. Dostanete třeba Sight of the Crow a k tomu Kinga. Dostanete Dual EM Stars a k tomu Samir a tak podobně. Můžete si kliknout na ty zbraně, co dělají, můžete si kliknout případně na tu postavu a kouknout se na to, jak vypadá, nebo takhle, případně jak vypadá, když ji budete mít na 3 hvězdičkách. Anyway, vy, abyste dostali těch 30 rolů, tak potřebujete nějakých 30 těch gold nukleů. Jak je dostanete, máte tam několik možností, jestli jste měli pre-registraci nebo nějakou early registraci a podobně, tak tam jsou nějaké odměny. Jestli máte odemknutý bounty mise, tak můžete jít do bounty misí a získat tam nějaké odměny. Vidíme, že třeba tady padaly nukleji, ty zlatý a podobně. Máme tam další možnosti, jako je World Expedition. Po světě se nacházejí různý tady ty zamčený truhly. Některý jsou timegatovaný, že se můžete třeba otevřít za 40 hodin, některý za 21, některý jsou takhle nacházetelný na normálně ve světě. Buď jsou fialový, jestli jsou fialový, jako třeba tamhle ta role byla, tak se v tom nachází ten černý nukleus. A pokud jsou takhle zlatý, tak se v tom nachází zlatý nukleus. A nějaký další věci. Vidíte, Dark Crystally a Gold Nucleus, přesně tady. A pak různý další způsoby, jako třeba máte tady ten giftík, až se vám otevře. Vidíte, za Side by Side jich máme 10, případně tady za Pre-Registration jich byl taky spousta. Pioneer's Gift, tady dostanete nějaký. A tak, a víceméně jsem na tom druhý den a mám jich nějakých 69 teďka. 69 rolů celkem, takže říkám, na 30. rolu dostanete garantovanou SSR postavu a neresetuje se vám pity banner nikdy, ale to se pak řekneme někdy jindy v nějakém jiném videu ohledně všech tady těch bannerů. To je všechno k tomuhle videu, teďka pustím jenom reakce, abyste viděli, že to funguje. Zkoušel jsem to já, zkoušel to mít další dva kámoši, s kterýma hrajeme, zkoušel to x dalších lidí, na který jsem koukal a na 30. rolu vám prostě garantovaně padne 5-hvězdičková postava. To je všechno, jenom jsem vám chtěl ukázat, jak dostat tu easy postavu. Mějte se hezky a u příštího videa zase na viděnou. Respektive naslyšenou. Čau čau. Jeden je cheap. Když sám nebude, tak je to scam. OK, Frosted Spear. Fialová typka. Hey, si upgrade look. Ale já potřebuji ohnivou zbraň nějakou. Já chci ten štít, mně se ten štít líbí. Já chci štít. Já chci taky docela ten štít. Štít nebo tu kosu, mě to jedno. Yes, mně se líbí ta kostka, ne? Ta kosa je cool. A nebo ta kostka, protože ta healuje. A je to range. A nemusel by to být špatný. Co když jsem dělal build se třema lukama? A budu jako fuck off prostě. Střílet. Já tam nechodím se dvěma lukama já. Hoší! On nás to chce jako nechat. Mě napíjáte na ten poslední roll. A. Oh shit! Elektrický dagry! Protože elektrický máš málo elektrický dagry, protože mám málo elektri... More elektrika, please. Ty ve, ale jako dvě fialový, jedna zlatá? I mean... Vás nebudu stěžovat, jo?